Ahojky krásky, vítám vás u dnešního videa. Dneska to bude teda trošku něco jiného. Je tady slibovaný boyfriend tak s mým přítelem Tomášem. Ahoj, zdravím všechny. A já teda budu pokládat mu nějaký otázky a on bude odpovídat, jestli jak mě moc dobře zná, tak uvidíme, jak to teda dopadne, já vůbec fakt nevím, jo, takže první otázka. Sedím před televizí, co běží na obrazovce? Na obrazovce je většinou ulice, protože vím, že má většinou ráda tak kouká furt na ulici. Ještě něco jiného. Potom, když skončí ulice, tak kouká na upíři deníky. Jo, je to tak. Dvojka, jaké jídlo nemám ráda? Tvoje jídlo si myslím, že nemáš ráda ty karbenátky, ale myslím... Já nevím nic. Vím, že nemáš ráda vím, že karbenátky nemáš ráda, že ne, prostě nejíš. Dobře, karbenátky a dalších milionů. Nemůžu si totiž nemůžu vzpomenout si na to jídlo, které fakt nemá ráda. Dobrý, protože nemám ráda skoro nic. No, tak je to těžký. Trojka, jaká je moje velikost bot? To je velikost boty dětská, to si pamatuju hodně dobře, protože... A to je kolikatka? Ne, 36 možná. Jo. Kdybych mohla sbírat cokoliv na světě, co by to bylo? No, ty bys mohla sbírat úplně všechno, protože ty jsi takový člověk, že bys to mohla klidně sbírat. Jo. No, nevím, ale myslím, že může... Bys moje sáčky od orbitek. No, přesně, to jsem teďka chtěl říct, sáčky od orbitek, například. Ale vím, že můžeš sbírat všechno. Jo, pětka. Kdybych mohla něco jíst každý den, celý den, co by to bylo? Každý den, celý den. Popcorn. Jedině popcorn, to je jediný vím, že bys mohla jet celý den. Jo. Tak. Šestka. Moje nejoblíbenější hudba je? Ty tvoji oblíbenou hudbu má, to by se líbí všechno. Takže nemáš přesně vyháněný styl, ale vím, že co jsem se díval, tak se ti líbí Billy Talent. Taky. Taky, a jinak máš všechny různé možnosti. Ale a další, co jsem si teď vzpomněl, je One Direction. Ti bych se nechlubila. Sedmička, jaká je moje barva očí? Tvoje barva očí je modrá, ta nejhezčí. Pravda, ne, to nejhezčí asi ne, ale modrý mám. Osmička, jakou činností bych dokázala trávit hodiny? Ty bys mohla trávit většinou času u počítače. Což taky i dělá. Tak jinak bys nemohla teď taky skvělý videa jako začít. No. Jdeme dál. Devítka, kde jsme se poprvé viděli? Poprvé jsme se viděli v autoškole, u Kaňky. No jo, to Kaňka, ten nás dohromady. No. Desítka, mám nějaké divné zvyky? No, tvoje divné zvyky. No, nevím, ale jsi uchyl na to na všechno. Já jsem uchyl. Jedenáctka, kvůli čemu se nejčastěji hádáme? Nehádáme se. Nehádáme. Není proč. Nehádáme se, ale většinou je to, když už se hádáme, tak je to většinou, kdo z nás dvou půjde. Kdo z nás dvou přijede, jestli já nebo ty. Jo, já přijedu, já ne. Ale nehádáme se takým stylem, jak to byla ta otázka položená. Dvanáctka, na co mám jedinečný talent? Jedinečný talent? Ty máš talent na všechno. No hlavně myslím si, že na tu kosmetiku, že tomu hodně rozumíš, na to máš velký talent. Mám talent, všechno jsem zkazit. Tak a teďka je to naopak, že teď odpovídám já na jeho otázky, takže předávám. Tak, tak. Ti budu pokládat otázky, jo. Tak. Ale jsou to asi ty stejný, no, tak. Tak to teda přečtu tak ve stejném typu. Tak, sedím před televizí. Co běží na obrazovce? Asi hymim, a nebo třeba, dřív jsme koukali na Bibli. No, je to pravda, no. Tak já koukám na hodně věci, tak máš pravdu. No. Jaké jídlo nemám rád? Ne, myslím, že jich... Vajíčka. To je jasné, vajíčka, fakt nemusím. Tak, jaká je moje velikost bod? 39. 32, 40, já ne. Na jádě je to 41, to nevadí. Tak stává se tak.
Vím, že si to pamatuješ podle toho UKáčka, že jsme to vybírali společně. Že UK by si vzpomněla, že to jsou... Ne. Že to jsou, že jsou... Ak ne, ale UK je to 9,5. Dobře, tak to si musím zapamatovat. Kdybych mohl sbírat cokoliv na světě, co by to bylo? Košile. No tak je pravda, no, tak košile. Košile mám rád, no, tak rád bych je taky sbíral. Tak třeba to. Tak, kdybych mohl něco jíst každý den, celý den, co by to bylo? Donuty. Jasně, donuty, to je hrozně dobrý jídlo, hrozně vás mě chutná. Moje nejoblíbenější hudba je? Tak máme stejný vkus, takže asi tak nějak taky od každého něco. Co se ti třeba líbí? No, Fergie? No, tak mně se líbí hodně David Guetta a Tayo Cruz. Hrozně všechny to, ale i Fergie do toho patří, protože se mi líbil... Taky takový ten taneční. Přesně tak, líbí se mi Little Party vodní, takže jako na ní se dobře drsáme. Tak, jaká je moje barva očí? Krásná, zelená. Přesně, vidíte? Je to zelený. Jakou činnost bych dokázal trávit hodiny? Skypovat se se mnou. Tak, tak jo, tak s ním skypuju pořád, protože je to hrozně skvělý člověk. Dál. My jsme se poprvé viděli, to myslím, že asi nebylo. No, tak dál. Mám nějaké divné zvyky, jo? Divné zvyky? Ty ne. Já si myslím, že jich je hodně. Mě žádný špatný nějaký nenapadá. Taky jsem si měl to, no to když nechceš, tak ještě to líp, no. Nevím. Kvůli čemu se nejčastěji hádáme? Hádáme dál. Na co mám jedinečný talent? No to by mě zajímalo. Ty, na fotbal. No, to, tak beru ti to, no, tak není to pravda. Yeah. A tak to byly teda všechny otázky. Doufám, že vás video bavilo. Třeba zase někdy příště natočíme spolu video, jestli teda budete chtít. Když tak napište do komentáře, budeme rádi za vaše názory a tohle to všechno bereme. Přesně tak, říkám, prostě pište to, co vás napadá, a i cokoliv, protože každá špatná připomínka je i dobrá, protože se musíme poučit. No, jsme byli chytří, šíte. No, jak se říká, člověk se musí učit pořád. No, takže já se s vámi těším do dalšího videa, mějte se krásně a ahoj! Ahoj!